Začátek léta se nám jaksi nepovedl. V době, kdy se lidé připravovali na dovolenou, to vypadalo, že pěkné počasí snad vůbec letos nebude. Ale přesto jsme se vydali za několika zpěváky tanečních písní, abychom se podívali, jak tráví zasloužené chvíle odpočinku. Eva Olmerová je naše nejlepší jazzová zpěvačka. Ovšem příroda a věrný kůň, to je jen představa z jejich písní. Rokoko odjíždělo na zájezd. Na cestu autobusem se vydal i Aleš Ulm. Většina zpěváků nemá mnoho volného času. I pro Aleše je volný den se psem a kánojí spíše snem, než běžnou skutečností. Chladivý říční proud, horký klid, touha i dar, pokojný vlídný kout. Podzim, co nabízí révám, iskru vzácných vín, vzácných vín, to jen ty lásky. I maturity a promoce patří k začátku léta. Mezi absolventy Vysoké školy zemědělské je autorka a interpretka písně Cinky Linky Zdena Lorencová. Málo kdo ví, že právě tady se z ní stala zemědělská inženýrka. A o čem byla její diplomová práce? O zahradách francouzského stylu. Víte, že jedna z nich je u zámku v Troji? A rušíš svítání, neznáš pokání, že kytky lžou jsem nevěděla, byť bílí jsou jak boží těla, asi nima láska uletěla.
režisér Ján Roháč a choreograf Luboš Ogoun týrají Milušku Voborníkovou, aby její baletní výkon v pořadu pro jabloneckou výstavu bižutérie byl dokonalý. A že jsem, jak bavlnka tenká, znají mě dokola kol. Plný je sál a lidi jsou venku, sedadel nebylo dost. Na koho jdou? Na baletku Lenku, co umí udělat most. Zatančím a publikum tleská, nejvíce zabere step. Kroky znám a taky jsem hezká, mužů se zrychluje tep. Ve frontě jsou pak u mojí šatny, muži všech postav ale. Řeknu jim jen, co je vám to platný, k vám budu zas jako let. Já jen jednoho mám a jenom s ním jdu střed. Hodiny dřiny stál každý zdánlivě samozřejmý a uvolněný jevištní pohyb. Brázdit vlny na plachetnici je pro Milušku stále jenom přáním. Přiznávám, já baletka Lenka, sóla to byl jenom sen. I když jsem, jak bavlnka tenká, zatím jen bez boru jsem. Nestojí houf tam při mojí šatně, přesto mi nevěřte hned. Nejsem na tom tak docela špatně, je jich tam tak asi pět. Přiznávám, že líbím se ráda, to už je údělem žen. Zatančím a ukážu záda, úsměv a dík a jdu ven. I kdyby teď mě házeli věnce, aplauz by jen pro mě zněl. Král by se ptal po baletce Lence, řekla bych zas bohužel. Byl krásný den, svět byl jen plný krás. Celou noc natáčela skupina Apollo hudbu pro nové písničky Petra Spáleného. A ústa tvá byla sladká jak včelí plást. Dnes už je mi dámo známo. Ten silnější je Jan Spálený, starší bratr Petra, jinak režisér firmy Suprafon. Já se do ní chyt jako vlk štvaný do tenát. Už mě nikdy víc. A jak by Petr Spálený trávil svůj volný čas, pokud by ho měl? Tak pálilo slunce a já se nechal zmást. Dnes už je mi dámo známo. Byla to past. Teď vím, to vím, byl jsem bláhovým. A víš-li, co udělám? Prosím, smiř se s tím, že tě opustím, na to ti přísahám. Pak budu opět volný jako pták v korunách a nebudu už muset déle poslouchat tvý věčný ach. Hned najdu si na svoje rány hojivou mast. Dnes už je mi dámo známo. Žádná komorná a už vůbec ne kaviár se šampaňským. Naše nejženštější zpěvačka, jak Naďu Urbánkovou vyhodnotili ve své anketě studenti filozofické fakulty, má k snídani čaj s medem a vajíčka vlastnoručně umíchaná. A závistí hned zblednou, na to ráda je chci brát. Až se svatební průvod vydá, z rána cestou z našich vrat. Veselý teď chvíle voní, bude nám příznivá. Jak to často bývá, kolem nás se zhrukne dav, tak jak mu verí mrav, kde kdo se vrací. A při cestě za prací má Naďa několik minut na svůj sen o volném čase. Přece musí oslavit. Říkám, svatební průvod slavný, až vyjde z našich vrat. Moje sousedky, co z oken hledí, prasknou seky snad. A závistí hned blednou, na to ráda je chci brát. A tak to jde ze dne na den. A když jsou v divadle prázdniny, čeká film a televize a rozhlas a estrády po celé republice. Sečteno dohromady, žádná okurková sezóna, ale stejné množství práce jako po celý rok. A tak zbývají jen ty sny a nesplněná přání. Až se v bílém půjdu, já ti
přeju naposled, ať můžu klidně spát, aby tě měl doopravdy jednou provždy rád. Až se bílem,